Lootboxy jsou jako prostitutky. Stojí peníze, chvíli je s nimi zábava, ale můžete dostat něco, co jste fakt nechtěli. Já vás vítám u dalšího videa. Chtěli jste to, máte to mít. Dneska si dáme takový rychlý schrnutí tří nových strojů, které se objeví ve vánočních krabičkách. No a začneme M47 samotného Arnolda Švarce. To slovo, které tu nesmím říkat. No, co vám tento tank nabízí? Máte 320 Alpha damage, a nabíjíte 11,3 sekundy, takže DPM -ko je naprosto příšerný. A když byste to srovnali s takovým liskem, který má stejnou alfa damage, tak to nabíjí o 1,7 sekundy rychleji v základu, takže DPM -ko tento stroj opravdu nenabízí. Co však musím pochválit, tak je penetrace. Máte 230 mm na základních AP, které letí 1080 m za sekundu. A pokud vám to nebude stačit, tak máte tady heaty z 300 mm penetrace, a ty jsou o 7 metrů za sekundu pomalejší. Takže probíjení určitě problém nebude, co však problém bude, to bude se vůbec trefit, protože máte 0,44 disperzy s aim timem 3 sekundy. To je hodnota ruský heviny, takže tady je tenhle stroj opravdu tragický, ta přesnost je příšerná, Máte sice dobrý disperze, máte 0,08 při otáčení věže a 0,12 za pohybu, to je v pohodě, ale rozhodně to nezachrání to, že máte fakt katastrofální přesnost. Dalším velmi důležitým prvkem středního tanku je pohyblivost. No a tu tento stroj taky nenabízí. Máte necelých 17 koní na tunu, maximálně rychlost dopředu pouze 40 km h a dozadu 15. S tím, že odpory terénu jsou taky dost špatný a máte jedny z nejhorších hodnot otáčení korby a věže, takže jste nepřesný, jste pomalý. To na středním tanku tak úplně nechcete a myslím, že vám pomalu dochází, že tenhle stroj asi nebude úplně stát za to. Máte 10 stupňů deprese, 20 stupňů elevace, to je dost dobrý a máte extrémně dobrý pancíř. Na to se podíváme na 3D modelu. 13 HP je průměrných, máte velmi podprůměrnou kamufláž, takže vás velmi brzo všichni spotnou, ale docela solidní dohled 390 metrů. Na první pohled to sice tak nevypadá, ale ten pancíř je opravdu dobrý. Samotná věž, vidíte, 300 mm, 500 mm, 600 mm, tady, tady někdy bylo i přes 1000, takže tady je přes metr pancíře. Sice ano, máte kopulku, ta má 130-140 mm, takže na rovný ploše to bude docela v pohodě, jenomže tenhle tank má 10 stupňů deprese. No a jakmile je bude využívat, tak ta kopulka v podstatě zmizí. Takže to bude poněkud problém s tímto tankem se vypořádat, a co se týče korby, tak ani ta není vůbec špatná. Díky tomu představnému pancíři, tak i na rovný ploše tady je 270 mm proti APčkům. Můžete to pálit tady do těch růžků, kde ten představný pancíř není tady nějakých 160 mm, ale myslím si, že to nebude úplně nejjednodušší rána. Stejně tak i ten spodní plát není vůbec špatný, tady máte 220, 230 mm. A jediný místo, kam to půjde spolehlivě probíjet, pokud budete mít nějaký tank s nižší penetrací tak je tady do těch spodních částí. Navíc, i když, to, ještě, i když se to naklopí, tak ten spodní plát už má přes 300 mm a to už je šílenost. Jinak, pokud si tam hodíte ten vizuální model, tak tady je to vidět o něco líp, protože ten představnej pancíř má jinou barvu než zbytek tanku, takže... Pokud možno nestřílet do těch černých částí, snažte se trefovat někde tady, nebo sem, ale je mi jasný, není to zrovna moc velká plocha, kam to probít. Pak je ještě šance, tady jsou nějaký pásy pixelů, kde se můžete pokoušet probíjet, ale na nějakou střední nebo dokonce větší vzdálenost to bude v podstatě nemožný. Jinak, ještě si hodíme ten tank do, toho, do těch 10 stupňů a tady vidíte, korba má 360 mm pancíře. Budeme předpokládat, že v, v takovéhle poloze vám ten tank asi nebude tak úplně ukazovat ten spodní plát, ten by jinak už byl docela v pohodě, ale to se tak asi úplně nestane. Takže jediný místo, který vám zbývá, jsou buď to opět tady ty, tady ty kousky, kde je nějakých 230 mm, anebo poddělo, tady máte 215, tady na pár místech 200, ale nebude to vůbec jednoduchý trefit. Ještě tady je pár pixelků, ta kopulka, ale tomu moc nevěřím, že budou lidi trefovat. Co se týče sidescrapování, tak vzhledem to, že ten tank má 76 mm pancíře na bocích, tak určitě to možný bude ale pak odhalíte kolečko a můžete ho střílet do kolečka, případně doufat, že vám ukáže kopuly. Takže je to nepřesný, je to pomalý, má to příšerný DPM, ale má to super pancíř, obzvlášť v hulldownu a má to suprový penetrace. Nevím jak vám, ale mě to tak trochu připomíná jiný tank z jiný vánoční akce. V další na řadě tu máme čínského raketáka BZ-176, Mimochodem, pokud se vám zdám trošku bez energie, je to kvůli tomu, že jsem ponoční. No, tady to bude podobná písnička jako u M47. Máte dost špatný DPM, -ko, 1560, jenomže jste schopni se základní munici udělit za 650 bodů poškození s penetrací 208 mm, což zrovna není mnoho. A pak tu máte prémiový hečka, které probíjí 225 mm a dají za 800. To bude zábavy. No, máte tragický aim time 3,5 sekundy, tragickou přesnost 0,46, katastrofální hodnoty za pohybu, takže zatím to moc zábavně nevypadá. Navíc ty H lítají 760 metrů za sekundu a AP 860 metrů za sekundu. Navíc jen tak mimochodem jedna rána AP čka vás bude stát 7200 kreditů. Každopádně tenhle tank bude královat v overmatchi, protože máte 160 mm dělo, a jste schopný probít například i škodu T56 do střechy, protože ta tam má 52 mm, a to už vám 160 mm kanon opravdu stačí. Pohyblivost máte tragickou 10,5 koně na tunu, 30 km dopředu, 15 dozadu s tím, že odpory terénu nejsou žádný zázrak. A jasně, máte tam ten boost, který vám dá 15 km dopředu navíc, ale ten máte jenom 4 čtyřikrát během bitvy a navíc. V podstatě nejste schopný zatáčet. Jinak otáčení korby, otáčení věže taky špatný. Máte opět 10 stupňů deprese, 20 stupňů elevace, tady je to stejně jako u té M47. -čky. Máte 1550 HP, což je na hevinu lehký nadprůměr. Pancíř si ukážeme za chvilku. A 380 metrů dohled na hevinu si myslím, že dostačující. Co se pancíře týče, bude hodně záležet na tom, jaký tank potkáte. Máte na věži přes 300 mm, takže tam moc šancí nemáte, pokud máte nějaký osmičkový nebo devítkový týr. A střecha má krásných 41 mm, což znamená, že 122 mm kalibry to neprobijou. Jinak nedal jsem proti tomu stroji BZ jako takový, protože to má 160 mm kanon a ten do té střechy už projde. Takže vám to chci ukázat spíš něčím běžnějším, co na 8. týru potkáte, takže mám tady 50 TP prototyp. Máte tady pořád dvě kopulky, které nejsou úplně malý a je tam opravdu málo panciře, nějakých 110-120 mm, takže ty budou probít v pohodě, pokud se do nich samozřejmě trefíte. A horní část korby má pouze 220 mm, takže tady byste neměli mít zrovna moc problému to probíjet. Případně hold nabijete goldy a ukážete mu, kdo je na bojišti pánem. Nestřílet, nestřílejte to tady do toho plátu uprostřed, tam má co se korby týče tento stroj nejsilnější pancíř, když tak až tady do toho spodku, kde je 150 mm. Kde začne docela problém, tak když ten tank sklopí, stejně nějakou M47. Jak si můžete všimnout, tak tady vám v podstatě nezbývá žádný místo, kde to probít. Jediný co, tak doufám, že, te, na tolik, natolik, abyste byli schopni ho trefit nad pásy. Tam už to bude probíjet bez problému, ale no, budete muset doufat. Co bych vám asi tak poradil, tak pokud jste majitelem Škody T56, tak teď bude ta nejlepší chvíle ji vytáhnout, protože ta má 130 mm kanon a to už do té střechy projde bez problému. To je totiž overmatch. A navíc nikdo se Škodovkou nepoužívá klasický AP. budete tam mít určitě nabitý Goldy a to už vám kompletně zezelená i ten vrchní plát, takže tohle to bude pro Škodovky naprostej mls. Ale jak jsem říkal pozor, ten tank vás je schopný zpátky taky probít. Takže bacha na to. Co se týče sidescrapu, tak logicky tenhle tank má na boku 100 mm tady u pásu, nahoře dokonce 150, takže sidescrap bude skvělej. Asi se budu trochu opakovat, ale je to pomalý, krom těch pár chvil, kdy zapnete rakety, je to nepřesný, nemá to dobrý DPM -ko a má to velmi silný pancíř v Haldownu. No, ani tenhle tank nevypadá, že by za to úplně stál. Navíc celý ten game design tohohle tanku je naprosto příšerný a je to jenom další toxická blbost. Jako poslední a za mě nejzajímavější tank tu máme Shar 75, devítkový francouzský lehký premiák. Tento stroj má v celku novej typ autoloadru a dva módy pohyblivosti. Nejdřív pár slov k tomu autoloadru, máte šest ran zásobníků, s tím, že na jedno kliknutí vyletějí tři rány rychle za sebou. Je tam půl sekunda mezi každou tou ranou, takže všechny tři lvy letějí za jednu sekundu. Pak máte 3,5 sekundy intraklip a můžete to udělat ještě jednou. Každá ta rána je schopná dát za 200. Takže na první salvu jste schopni dát 600, na tu dalšiu, další, znovu 600, takže dohromady 12 na zásobník. Není zrovna málo a pokud se vám povede všechny probít a hlavně všechny trefit, protože umím si představit, že na delší vzdálenost bude docela pain se snažit trefit všechny tři rány, protože tak úplně neovlivňujete, za jak dlouho vystřelit ty další dvě. No, pak vás teda trošku zabolí ten reload. 42 sekund v základu není rozhodně málo, ale to DPM-ko 12 není zrovna pravdivý, protože TanksGG GG ještě neumí pracovat s tímhle typem autoloaderu a ten intraklip 3,5 sekundy dává mezi každou z těch ran. Ono to reálný DPM-ko je lehce přes 15, což pořád není nic moc. Máte 200 mm penetrace na základních AP, které lítají 1050 metrů za sekundu, no a 200 mm není zrovna žádný zázrak. Máte APCR, který probíjí 240 mm, to už je rozhodně lepší, mají skvělou rychlost 1350 metrů za sekundu, ale každá z těch ran stojí 4400 kreditů, což na 200 poškození není zrovna ideální. Přesnost jako taková na lehký tank není zrovna špatná, 0,38 disperze, 2,8 sekundy aim time, dá se s tím žít. Navíc hodnoty za pohybu, respektive při otáčení věže, 0,04. To je naprosto muah, perfektní. Za pohybu už to není taková sláva 0,17. No, radši radši střílejte, až když zastavíte a doměříte. Jinak, tady přichází na řadu ten Rapid Mod, protože ten vám mnohonásobně zhorší ten rozptyl při otáčení věže vidíte na 0,30, takže v tomhle modu tak úplně nestřílet. Navíc aim time se zhorší na 3,5 sekundy a otáčení věže klesne z 65 na 20. A aby toho nebylo málo, přijdete o 20 metrů dohledu z 370 na 350 a 4% z kamufláže, takže lehký tank, který má 12% kamufláže, no, ten rapid mod na to spotování úplně nebude, spíš na nějaký rychlý najít do pozice a pak honem honem zpátky do toho klasického. Jinak ještě se vrátíme do toho klasického. V tom jedete 55 km dopředu, 20 km dozadu a máte necelých 29 koní na tunu. Takže eh, nic moc, stejně tak odpory terénu nejsou vůbec dobrý. Ale jakmile zapnete Rapid mod, 75 km dopředu, máte 42 koní na tunu. Takže tady už ta pohyblivost rozhodně bude stát za to. Dozadu jedete 30, takže takovej horší ebr s mnohem horší kamufláží. Takže zpátky do toho standardního. Pancíř nemáte žádný, rovnou maximálně jako nějaký autobounce uhly, když budete mít opravdu velký štěstí, jinak do spousty míst projdou i H. -čka. 1150 HP -ček je velmi málo, máte stejně jako Eber 90, což je nejméně ze všech devítkových lehkých tanků. No a jak jsem říkal, 370 metrů view range, <laughs> nic moc, takže ten tank vypadá zajímavě, Rozhodně to nebude nějaký drtič devátýho týru, to rozhodně ne, ale to dělo, věřím, že s tím dokáže být docela zábava. Ještě k té pohyblivosti máte skvělý otáčení korby, ačkoliv ty odpory terénu to trošku kazej, ale pořád je to velmi, velmi nadprůměrný a to otáčení věže 65 stupňů za sekundu v tom standardním modu je naprosto perfektní, protože když si tady srovnáme všechny tanky z, z celé hry, tak jediný tanky, který jsou na tom lépe než vy, tak je tady trojice ebrů a mají pouze jeden jediný stupeň navíc, takže 65 stupňů za sekundu je perfektní, obzvlášť když si k tomu vezmete, že to, ty hodnoty při otáčení věže, co se týče děla, jsou naprosto skvělý. Možná jedna věc, co by stála za zmínku ohledně pancíře, tak je to, že máte 8 stupňů deprese a solidní úhel čelního plátu. Takže jak si můžete všimnout, ten je autobounce a navíc ta věž je hrozně malá, takže když vás někdo prostě potká, uvidí ten tank takhle, tak může v rychlosti střelit do té korby a neprobít vás, což ho může v celku překvapit. Takže rozhodně není to Haldown tank samozřejmě, ale sem tam to můžete určitě využít. Takže jak jsem říkal, je to asi nejzajímavější stroj z těch tří nových tanků, ačkoliv ani tenhle nebude nějak extra dobrý. Nebude nic moc na spotování, protože v Rapid modu máte katastrofální kamufláž a ani v tom standardním zrovna nevynikáte. Navíc máte 370 metrů dohled v tom standardním 350 rapid modu, takže viděl bych to tak, že to bude hlavně o tom dělu, že si s ním užijete trošku zábavy, ale na nějaký extra kompetitivní hraní asi ne tak docela. Budu moc rád, když hodíte odběr a zvoneček, like pokud se vám video líbilo a napište mi, co chcete. Já jdu spát. Uvidíme se zase u dalšího videa, do té doby se mějte a čau.